Ani sexuality v televizi mluvil přímo s tvůrci kolega Filip Karban. How did the original show? Jak ten původní seriál proměnil zobrazování těchto témat? You know, I that when the first show first premiered, it's, you know, the women really clamored to the show and gay. Když měl Sex ve městě premiéru, tak okamžitě přilákal hlavně ženy a gay muže. Ti pak postupně přivedli i své partnery a manžely. Za ty roky za mnou přišlo tolik mužů a říkali: "Zpočátku jsem se na váš seriál nechtěl dívat. Donutila mě k tomu moje žena, ale pak jsem si ho zamiloval." We took these, you know, as you say. Myslím, že skvělé na tom seriálu je taky to, že zobrazil určité velmi upřímné sexuální situace a posunuli jsme hranice toho, co se odehrává v ložnici způsobem, který byl vtipný, přístupný a poutavý. To pak vedlo k různým debatám mezi ženami kamarádkami, ale taky mezi milenci a milenkami. Taky určitě stojí za zmínku to, že jsme ukázali spoustu nevšedních, vtipných, strašlivých a taky sexy momentů, které mohou v posteli nastat, a do jejich středu jsme postavili ženy. Myslím, že díky tomu ta témata byla dostupnější a s nás se o nich mluvilo. I love you, Steve. I'm sorry, I should never have said that. It's just that I love you and I fucked everything up and now it's too late. I'm sorry, I'm doing this. I'm sorry, please don't look at me. Now in and just like that. Posuňme se k seriálu A jak to bylo dál. Snažíte se o zachování atmosféry ze Sexu ve městě, ukázat něco úplně samostatného nebo něco mezi tím? Do you strive for it to be its own thing? I mean, sort of all of the above. I mean, you know, we very much, you know, come from Sex in the City. Myslím, že tak nějak všechno, co jste zmínil. Skoro všichni jsme začínali v Sexu ve městě a teď jsme o 25 let starší, takže to taky hraje roli. Některé postavy mají taky dlouhodobý vztah, i když je jich v nové sérii méně. Pořád si myslím, že se jedná o seriál, který se hluboce zabývá sexem a je v tom velmi upřímný a nebojí se posouvat hranice. Zároveň to ale nikdy nebylo jen o sexu. Bylo to taky o ženském přátelství, kariérách a o ženách, které jsou na životní cestě za vlastním sebepoznáním. To si myslím, že platí i v tom novém seriálu. We haven't even ordered yet. Oh, I know, but I want out now. I just think the gray ages you. No, you think the gray ages you. Because if we're friends and I'm this age, you can't be whatever age you're pretending to be. I am not pretending to be any age. I am 55. What, you want a medal? Sex in the City back in the day always responded. Sex ve městě ve své době uměl dobře reflektovat různé názory panující ve společnosti. Prapůvodním padouchem toho seriálu byla společnost, která šla proti nezadaným ženám. Říkala jim, když je ti 34, měla bys být vdaná. A oni proti tomuhle bojovali a odpovídali, ne, nemusím, jsem individuální osobnost a nemůžete mi říkat, čím bych měla být. V tom byl Sex ve městě vzrušující, že se v něm lidé chopili vlastní individuality. Když se přeneseme do seriálu A jak to bylo dál, který se odehrává o 25 let později, tak hádejte, kdo je padouchem tentokrát. Zase společnost. A tentokrát říká lidem, je ti tolik a tolik, měl by se schovat tak a tak. V 56 letech už bys měl mít vyřešený život, měl bys být ženatý, měl bys zůstat věrný lidem, se kterými jsi doteď byl blízký. A společnost opět nebere ohledy na individuální potřeby jednotlivců. Když se podíváme, co určuje naší pozici ve společnosti, kategorie jako etnicita, gender nebo sexualita, tak se to neustále mění. Mění se i reakce okolí, lidí, které znáte nebo naopak neznáte. Chtěli jsme otevřeně ukázat, v jakém stavu je společnost právě teď. A právě jednou z věcí, kterou stále dělá, je, že nutí každého se něčemu přizpůsobovat. Ženatí nebo vdaní se musí chovat takhle, homosexuálové zase takhle, heterosexuálové jinak, ženy jinak, muži jinak a nebinární lidé také jinak. Jde o to hledat osobnosti ve společnosti, odvyprávit jejich příběh a posílit je. V seriálu A jak to bylo dál jde především právě o tohle. Od etnicity přes gender po věk je to celé o tom umožnit člověku najít sílu. It's all about allowing the individual to be strong and grow within society.
Have you ever been in love? Absolutely. When we did Sex in the City 25 years ago, the word sex was not associated with comedy. Když jsme před 25 lety pracovali na Sexu ve městě, tak pojem sex rozhodně nebyl spojovaný s komedií. Byl spojovaný s nebezpečím a jakousi temnotou. A už jenom naše logo bylo tehdy růžové a třpitivé. Museli jsme začít tím, že se budeme o sexu bavit s humorem, což v té době na žádné americké televizi nikdo nedělal. Možná v nějakých filmech, ale ne v televizi. K tomu jsme pak přidali ženské hrdinky, které o těchto věcech mluvily způsobem jako nikdy předtím. Vstupovali jsme do neprobádaného území a najednou se pojmy jako sex a přátelství začaly proplétat. Rozhovory byly odvážnější. Osobně jsem si vždycky myslel, že lidé už před 25 lety možná neříkali nahlas to, co říkali naše hrdinky v seriálu, ale určitě si to mysleli. A my jsme to řekli za ně. It's global. Navíc ten obří celosvětový úspěch a dopad, který seriál měl, ukázal světu, že ženy mohou být silné, zmatené, sexuální, zranitelné i samostatné. Mělo to zásadní vliv na zobrazování žen, ať už v dalších seriálech, anebo třeba v reklamách na šampón. Other shows to shampoo commercials. Nejdůležitější kulturní události uplynulého týdne. Osobnosti, reportáže, rozhovory. Zkusit předpovídat, co se v kterém městě bude dít. Vážení posluchači.